žertovný moment. Tak, no jinak teď opouštíme teda tu ukázku a teď už jsme vlastně mimo tu ukázku. Koukám na ty hodiny, jak jsme ještě šťourali v tom drátu, tak abych jsme to nějak nepředáli. Tak... A zase zmizel prostě. Zkusím jít dál a... A přede náma se zjevila celá řada nějakých objektů, že? A tady to podskakuje, aby nás to zaujalo a vidíte, s tím něco můžeme dělat. A doufám, že všem dojde, že to jako má přijít takhle na sebe, jo? Jinak na té hře je zajímavý, že prostě tam každý najde něco, na co se jako zasekne, jo? Tak já ten tak, tady jako takhle vysvětluji. Kovboj patří na koně, jo, ale třeba ten kůň je vzhůru nohama, tak třeba ne každý pochopí to, tak já to tady radši říkám. To mi se říkali, jako, že na principu, jako když startujete motorovou pilu nebo tak něco, ale jako, ne každý startuje motorovou pilu, no prostě. Jsem vás tak zajímal, čím tak domáme, tak komínek na vláček, má na sobě zase hvězdičky, aby bylo jasný, že teda patří k sobě a bubliny. Bubliny můžeme práskat, jak vidíte, nám to k celkem ničemu. Tak já to... ale to vy nevíte, tak... A, ale tohleto naopak musíme a vypadnul klíček. Takže pokud byste na to klikali, tak dobře jste dělali. Tak... Natáhneme autíčko. A změna. Tak chytnout. Ale je to krátký, tak já ještě zkusím, co bude dál. Tak. To je doba, co? Tak. To chytne. Tak. Tak. Zase, že jo, ta hlava nám poskočila, aby nám najevu, že jako máme tahat za hlavu. Já vás nebudu napínat, ono bychom mohli to dělat docela dlouho, ale když jsme tady se šťourali, tak já to, abych to urychlil, že, tak budu pokračovat. Tak kde je kulička? Zkusíme to ještě jednou, jo? Vidíte, je to švindl, takže
že to bude v něčem jiným, že jo? A tady modří zahledlý stěže. Kachní hlava, je to kachní hlava? A je pod kloboukem. Tak. Víc strašidelných klaunů už tam nebude. Jo, to by vás to zajímalo. Klidně si zatančete taky. Tak a teď už vidíte, jsme to všechno vyřešili, takže zase můžeme jít dál v té hře. Ale nebojte, už to nebude trvat dlouho. Haha, dočkali jste se. Tak, máme míček. Probouzíme se. Ale zase komplikace prostě. No a jistě tušíte, že to zase jakože ta vzpomínka. Chlapec jako malý prostě se procházel v pyžamu po mole a se mu nevyplatilo, no. Vidíte, je to hned veselější. Králíček, kušáček. Nám vzal plyšáka, takže vlastně ono těžko říct, jestli je to veselější, ale... Tak a já vám ještě ukážu, co se stane, že takhle zkusí zazvonit panáček. Tak. Protože já furt čumím na ty hodiny, já už to teda ukončím. Takhle.
chceme pustit, protože abych vám teda ještě něco řekl. No, hra teda mohla začít vznikat, ale nejprve, aby bylo z čeho vít, tak jsem si prostě takhle udělal spoustu obrázků návrhů, aby se teda dělo o něčeho odpíchnout, vymýšlel jsem tu atmosféru, jak by to mohlo nějak vypadat. My jsme pak s Davinem to projížděli a důmali, jako co by šlo použít, co ne, a jako dostali jsme z toho třeba takový nápad, nebo taky jsme z toho nedostali nápad. No bylo takové hraní, já jsem jako nevěděl, jestli to k něčemu bude, ale tak nějak začít potřeba je. Takže jako ono většina těch obrázků, co teďka, nebo jako ty obrázky, co vidíte, se jako nepoužila, ale tak dá se udělat třeba nějaký artbook a vy aspoň teďka máte na co koukat, když o tom teď mluvím. Ale jako třeba tady to je Vítek, jo? Tomu říkáme Vítek a ten v té hře nakonec je. Tak tím se dostávám k věcí, tam jsou třeba tahle kostřička, tam je, jo? Jako to tam můžete nahlédnout ohledanou kostřičku. Nebo zde, jak jsem se zmiňoval, panda, co jste mohli dělat v tom demu, jak to vypadalo na tom mém obrázku a z toho jsme vymysleli tohle. Tak můžete porovnat, stejně jak jsem říkal, tady školák, vidíte na začátku a školák na konci. Můžete pro nás to vysvětlit podobu. Tady zase ta louka, co jste viděli, tady panáček, který vypadá jako nějaký transvestita, ale jinak králík celkem, králík vlastně je stejný, takže a prostě já jsem si tak asi jako prostě říkal si, tam musí být nějaká postavička, jak jsem tam začal kreslit postavičky a tohle to tak nějak z toho vybublalo. Tak tady můžete vidět, jak se postupně vyvíjela ve hře a jinak ona měla původně takhle černý oči, ale ono pak vždycky jednou za čas někdo se ptali, proč tam je panda, tak jsem prostě už mu pak dal jako normální oči, aby to už si nikdo nepletl. Jinak zde ještě, jako, jak se to vyvíjelo na těch návrzích. Já si protože vybavuji, jak jsem doma nad tím, o čem by ta hra měla být, co by se tam mohlo dít a tak. A že jsem si říkal, že kromě té pestrosti prostředí by se mohla vyvíjet i ta titulní postava, že by se jí podoba takhle mohla měnit postupně v toho démona, co tam tak občas se objevil. A nebo takhle, že by se mohla měnit úplně nějak jako úplně diametrálně. Stejně jako to prostředí, že se jako někde jakože prostě z toho temna se ocitneme na louce. Jako respektive takhle to jako dedukuju, že jsem k tomu přišel, stejně tak jako si už nepamatuju, jako že jsme si začali říkat, že to bude jako sen, nebo v kterém se tedy jako ocitne ten panáček, my mu říkáme panáček, on je to chlapeček, říkáme panáček.